tady Mája. Hello guys. Oficiálně vás vítám u svého prvního vlogu. Říkala jsem si, že natočím tohle video, protože brzo bude začínat škola. A já nevím jak vy, ale já vždycky před začátkem školy mám úplně nutkání si udělat takový životní reset, abych byla úplně připravená na tu školu. Vždycky si trošku jako romantizuju ten začátek té školy a hrozně mě to baví z nějakého důvodu. A tak jsem si řekla, že udělám video o několika věcech, který si myslím, že je potřeba udělat, abyste měli váš academic comeback, neboli akademický návrat zpátky, abyste prostě měli takový ten reset před tou školou. Já se letos budu snažit být fakt jako locked in, jak na svůj biznis, tak zároveň na školu a zároveň na to, abych chodila do gymu, abych chodila běhat, takže je to spousta věcí najednou a právě proto si potřebuji udělat takovýhle reset před tím začátkem školního roku. Tak jo, tak se na to jdeme vrhnout. Tady je několik věcí, co musíte udělat, abyste měli estetický návrat do školy. Jdeme nakupovat! Tamhle toho větráku si prosím nevšímejte. Krok číslo 1. Vždycky chodím nakoupit před začátkem školního roku. Většinou jdu hlavně do papírnictví, abych si koupila třeba nějaký zvýrazňovač, nějakou novou propisku nebo něco takového, nevím. Nějaký třeba sešity nebo nějaký diář, takže se tam určitě jdeme teď podívat. A zároveň se určitě podívám do nějakých obchodů s oblečením, protože já úplně miluju podzim. A jsem úplně blázen na takový ty podzimní outfity, takže si chci koupit nějaký svetr. Takže se jdeme podívat. Mimochodem rovnou se naučíme slovíčko pro papírnictví, není to žádný paper shop, ale je to stationery. Přijde mi, že to člověka strašně motivuje, když si na nový školní rok koupí aspoň pár věcí, takže jsem se šla podívat takhle do papírnictví, koupila jsem si pár nějakých náhodných věcí a pak jsem šla ještě do Tigeru, protože úplně miluju Tiger. Jak můžete vidět, tak do tohohle svetru jsem se zamilovala. Ten svetr jsem tam prostě nemohla nechat. Myslím, že jsem pořídila fakt dobře. Koupila jsem si tady tenhle ten bullet planner. Já jsem úplně závislá na takovýchhle širších denících, který mají pevnou vazbu, takže ten se tam nesměla nechat. Pak samozřejmě ten svetr, bomba. A pak nějaký věci. Pak nějaký takovýhle věci 2. A tohle je váš reminder, že za tady ten nákup, který uděláte před tou školou, nemusíte utrácet nějaký extrémně velký peníze. O můj bože, ten svetr je boží. Krok číslo 2. Vyčistěte si vaše digitální prostory. Je úplně jedno, jestli to je telefon, tablet, nebo třeba notebook, nebo počítač, ideálně všechno. Jak si čistím svoje digitální prostory já? Já vždycky jednou za rok zjistím, že mám plný telefon úplných nesmyslů. Mám tam nějaký staré fotky, které nepotřebuju, screenshoty, to samé třeba na Instagramu, sleduju strašně moc lidí, který už nechci sledovat. Na notebooku mám nějaký starý soubory ze školy, který už nebudu dávno potřebovat, takže si to se mnou pojďte promazat. Já teda začínám svým tabletem, jak můžete vidět, tak já tady mám ještě tapetu z května, jo? Mám tady May, takže je vidět, že jsem na ten tablet docela dlouho nesáhla. Takže jdeme mazat úplný nesmysly. Samozřejmě si kontrolujte, abyste si třeba omylem nesmazali nějaký důležitý soubory, každopádně je potřeba si v tom udělat pořádek. Kdyby vás zajímalo, kde scháním tyhle hezký tapety na měsíc, tak je to z webu Study with Ara. Ano, je to jenom shoda jmen, 100%. Kromě toho jsem si na tabletu promazala ještě svoje poznámky, svoje staré e-maily, staré soubory ve Wordu, staré fotky. Ještě si jdu udělat složku na GoodNotes a Notion, což jsou 2 aplikace, které používám na zápisky ve škole. Pokud se jedná o nějaký předmět, kde se hodně píše, třeba, já nevím, nějaký příklady se píšou, tak používám GoodNotes, protože k tomu můžu používat Apple Pencil. Zase můžete vidět, mám tady obrovské množství dokumentů, už to fakt tady nepotřebuji mít, takže já si to všechno jdu rozstřídit do nějakých starých složek a uděláme si novou složku s názvem Third Semester. Tada a hotovo. A pokud se jedná o nějaký předmět, kde se spíš víc píše, je to spíš teoretický předmět, tak používám Notion. To je za mě úplně skvělá aplikace. Mám tady toho fakt strašně moc. Teď si uděláme novou stránku. A co si teda můžete ještě pročistit? Doporučuji si promazat sledující na Instagramu.
To je vždycky úplně očistný, když zjistím, že sleduju fakt hodně lidí. Jejich content už je pro mě trochu irelevantní, nebo už mě třeba tolik nezajímá. Takže prostě všechno, co si myslíte, že ve vašem telefonu, nebo tabletu, nebo notebooku, nebo počítači překáží, buď to vymažte, nebo si v tom udělejte nějaký systém, že to budete dávat do složek a podobně. Takže to jsem udělala i na svém notebooku. Právě ten jsem si taky už celý pročistila minulý týden. Většinu souborů jsem si dala na externí disk a mám v něm teď třeba o 100 GB víc prostoru, takže se mi tam pak budou vejít zase soubory z nového školního roku. Jestli jste zvládli i tohle, můžeme se vrhnout na další bod. Krok číslo 3. Najděte si nějakou rutinu. Já jsem úplný milovník takových těch ranních a večerních rutin. Třeba ranní rutina je podle mě úplně skvělý způsob, jak začít vaše ráno. Já už třeba obecně několik let vstávám mnohem dřív, než by to bylo potřeba. Jo, já vím, že ráno na to, abych se namalovala, nasnídala všechno, tak mi na to stačí třeba, 50 minut, ale vstávám tak, abych měla čas třeba 1:20. Jo, takže klidně si přivstanu o půl hodiny, jenom proto, abych nemusela pospíchat, protože já hrozně nerada pospíchám. Já si udělám v klidu svoji snídani, udělám si kafíčko. Jako fakt mám ráda, když to ráno mám pomalý a nemusím nikam pospíchat. Jo, dělat to fakt každý den stejně. Vím, že je to takový hodně stereotypní, ale zároveň, když se ráno člověk probudí a najednou je takový jako vyukanej, neví moc, co má dělat, tak prostě, jakmile máte tuhle rutinu, tak přesně víte, jak máte ráno postupovat, i když jste úplně mimo, prostě rozespalí. To samý mít nějakou večerní rutinu, taky skvělý. Já třeba vždycky večer si píšu deník, nebo je super si třeba číst před spaním. Nezáleží na tom, jak moc chaotický váš den přes den bude, tak víte, že vždycky se můžete večer těšit na takovou tu vaší rutinku. Je pravda, že rutiny nejsou úplně pro každýho, je možný, že máte váš rozvrh vašich dní úplně jako nepravidelný, každopádně mě třeba takovýhle ranní a večerní rutiny skvěle fungují, za mě je to skvělá věc. Další krok je udělat si z vašeho pracovního prostředí doma nějaký útulnější prostředí. Teď to nevypadá jako nic moc extra, ale tohle je můj pracovní stůl v mém bytě. Vždycky doporučuji si uklidit mám tady nějaký starý propisky, které už dávno nepíšou. A já si vždycky ráda udělám z toho prostoru nějaký jako útulnější prostředí. Vždycky si koupím nějakou svíčku, protože učit se při zapálené svíčce je super. Trošku si tady uklidím. Většinou si třeba proberu i všechny svoje šuplíky, protože tam taky mám nějaký starý učebnice, mám tam nějaký starý papíry, abyste věděli, že když se večer budete učit, takže tady to bude prostor, kde nebude žádný chaos, kde nebude žádný nepořádek a kde se můžete fakt plně soustředit na učení. Další věc, kterou strašně moc doporučuji, je mít nějaký diář nebo nějaký zápisník, do kterého si děláte různý to-do listy, různý vaše cíle si tam můžete napsat. Já třeba dělám úplně super věc, kterou miluju, ukážu vám to. Já si vždycky na měsíc udělám takovej, říkám tomu prostě tracker, udělám si takový čtverečky, do kterých si křížkuju, jestli jsem v ten daný den tu věc udělala nebo neudělala. Tady mám třeba duben 2026 a udělala jsem si tady mám třeba, jakou jsem měla náladu, dělám si tady takový malinký smajlíky. Pak tady, jestli jsem byla v gymu nebo jestli jsem byla běhat, taky křížkuju, nekřížkuju, jestli jsem se protáhla, jestli jsem spala víc než 7 hodin a tak dále. Přijde mi to hrozně fajn si vždycky každý den odškrtnout, jo, tohle jsem zvládla, tohle jsem udělala. Vždycky si pak připadám docela produktivně. A ještě jeden úplně poslední tip na závěr. Najděte si nějaký oblíbený playlist. Já třeba mám teď svůj vlastní podzimní playlist, který vám dávám na něj odkaz dole v bio. Myslím, že se mi fakt povedl letos. A vždycky mi ty písničky úplně dávají takovou tu podzimní náladu. Pak doporučuji nějaký playlist na učení se. Já vždycky u učení z nějakého důvodu poslouchám japonský jazz. Mimochodem jo, připadám si hrozně důležitá, jak to říkám. Takže japonský jazz, tady tenhle ten playlist, taky vám dám odkaz dole v popisku. Ještě vám dám jeden tip, pokud se učíte, zkoušíte si u toho pouštět Study with me videa. Já miluji takovou tu Pomodoro technik, což je to, že se třeba 50 minut učíte
10 minut si dáte pauzu, nebo se 25 minut učíte, 5 minut si dáte pauzu. Já se vždycky ve zkouškovém učím jenom tady tím způsobem. Jsou to videa na YouTube, které jsou úplně zadarmo a máte tam časovač, máte tam většinou nějaký hezký pozadí u toho, nějakou třeba příjemnou hudbu a podobně. Mám takový 2 oblíbený kanály, který dělají Study with me videa. Mají třeba několik hodin a mě to vždycky jako udržuje docela produktivní, když vím, že si můžu pak dát v pochylce pauzu. Takže děkuji moc za sledování tohohle něco jako vlogísku a budu moc ráda, když mi napíšete do komentářů, jak se připravujete na váš školní rok vy a jestli máte nějaké tipy navíc, které třeba ve videu nezazněly. Samozřejmě budu moc ráda, když mě budete sledovat na mém Instagramu nebo TikToku, kde vydávám videa o angličtině. A samozřejmě budu i ráda, když se přidáte do mého English Clubu na Hero Hero, kde teď v září budu spouštět takový Lock-in Challenge, díky kterému se budete moci lépe naučit anglicky, bude tam během 30 dní 30 úkolů a myslím si, že to stojí za zkoušku. Tak moc krát děkuju, že jste sledovali tohle video a doufám, že váš školní rok začne klidně a že budete mít váš akademický návrat zpátky. Tak jo, mějte se krásně a zase u příštího videa. Tak ahoj. Au, já jsem se teď praštěla do ruky.